láskou hlubokou jak tůň, tam někde v pastvinách, když se zamiluje kůň, koň svou láskou, zpívejte písničku pro jeho klističku, nechte ho jít. Nacházíme se na Příchovicích a tady probíhá slavnost pod majákem. Je to slavnost 4. výročí otevření muzea a majáku Járy Cimrmana. A je to jedna z našich největších akcí, kterou za ten rok pořádáme, takže se na ní vlastně dost důkladně připravujeme a chceme, aby dobře dopadla, tak to asi musím zaklepat a doufám, že dobře dopadne. Po celý den, respektive od oběda, tady je připravena pohádková cesta lesoparkem. Jsme ráno ztratili korálky, když jsme se byli čistit zuby. Tady je dětský den, je to jakoby les království pro děti a děláme tady pro ně takové scénky a dostávají děti úkoly a když je splnějí, tak dostanou hvězdičku a nějakou malou odměnu. Dneska jsme celý ten den s Járou Cimrmanem pojali jako Jára Cimrman dětem, takže tady máme třeba stánek s bylinkama, kde jsem to byl teďka právě zkontrolovat. A jestli jsem nějaký poznal jsem je, dostal jsem bonbon, takže to je dobrý. Pak jsou tady 4 různí dílničky. Takže děti si mohou zkoušet vlastně řemesla, které jsou tady v kraji obvyklá. Jsou tady dřevorubci, dřevosochař, korálkářky, drátenice a keramička. A pro tatínky tady máme dneska poprvé, jsme navařili před měsícem polotmavou desítku. Včera jsem ji koštoval, tak myslím si, že je fakt jako dobrá. Neopouštěj staré známé pro nové, nebuď na ně zčista jasná hrzí. Možná mají paměť jako slonové, možná je to na dosmrti mrzí. Celý den probíhá program na pódiu. Teď zrovna za mnou je vystoupení Hodina zpěvu. Já jsem zpíval, protože tentokrát to mělo ráz Cimrman dětem, takže u Čápa jsme zpívali se s panem Sedmihlásek. Zpívají děcka z Prahy s panem Sěrákem, tak jim dáme prostor, protože to se líbí. A není to, není to, aby bylo všímá veselo. Hlavně svý díti smrko, dobré ráno, strašně jsem překvapený nádherou těch kol a toho množství lidí, co tady je. Vážené dámy a pánové, kamarádi cyklisti, vítám vás opět již po 12. na spanilé jízdě po cyklostese, která se jmenuje po našem velikánovi, objeviteli, cestovateli, spisovateli, ale hlavně vynálezci Járovi Cimrmanovi. Zazněl tady krátký referát zdravice pana Kotka z divadla Járy Cimrmana, pozdravil nás od pana Sviráka a jinak jsme strašně všichni překvapení, kolik cyklistů na historických kolech se dneska dostavilo. Opět počasí nám přeje téměř 100%, což asi už jinak ani nebude nikdy. A myslím, že to bude moc krásný den dneska. Je to údolí Kamenice, kde ve stanici Návarov přijel Jára Cimrman, což je všechno popsáno tady na plagetě. Je tam vidět i stopa Járy Cimrmana, kterou jsme nechali zvětšnit. Takže kdo má zájem, tak se může přijít podívat na tu krásu. Takže přátelé, hezky opatrně, z kopečka, je ta silnice hodně rozmaštěná, uvidíme se v Olešnici. Vypravit se ke startu. A jedem! A můžem, jedem, oj. Já
Už je to po 12. Je to krásný a je těch cyklistů čím dál víc a kola jsou krásný a počasí je hezký, takže bude všecko dobře podle mě. Tuhle tu akci vlastně začal organizovat před 12 lety Svazek obcí Mikroregion Tanvaldsko. A tím, že vlastně ta cyklotrasa byla vyznačená, díky místním nadšencům a sběratelům se podařilo zmapovat kroky Járy Cimrmana a působení jeho a vytvořit 9 zastavení na cyklostezce a Svazek obcí to vyznačil, tu trasu. Jsme udělali otvírací jízdu a od té doby jezdíme každý rok tuhle spanilou jízdu na propagaci a pro podporu té cyklostezky. Za sebou máme stoupání z Navarova, zatím všechno v pořádku. Teďka zavlažíme torpéda, aby jsme to do Bohdalovic a na Popelnice dali. Krásný. I takhle vypadá jízda Járy Cimrmana, prasklé duše a pláště. Tak tentokrát bude muset Tanvald dobít jiným způsobem, než na krásném historickém kole. No, je strašný teplo, ale jinak parádička. No, to teplo zvládáme, protože máme svou v bandasce podmáslí, takže nás chladí, takže se potíme jenom trochu. No, tak máme za sebou jízdu teda z toho Navarova, že já to jezdím každý rok, ale tentokrát poprvé premiérově to jela i moje manželka, ona když tak pak tomu řekne svoje. Počasí zatím dobrý, je to skvělý a že se jde ve stínu zatím tak dobrý, jo. Zatím jsem spocenej, ale jde to, dá se to vydržet. No, já to všechno mám dvakrát v nohách, protože já pořád chytám klobouk, mě utíká klobouk, takže já tu cestu mám téměř dvakrát v nohách. No. Zatím je to dobrý, nemám problém, udejchal jsem to i do kopce a abych nebyl dehydrátovaný, tak popijím. Já nejsem takový veterán, abych tu byl od začátku, teď asi 5., 6. rok po pořadě. No. My začínáme až tady, my jsme nejeli z Navárova, protože máme malé děti sebou, a tak až ta druhá část, pro nás to teprve začíná. Tady jsme na mezistartu spanilé jízdy Járy Cimrmana, nacházíme se na vrších ve Zlaté Olešnici. Sbor dobrovolných hasičů pro cyklisty připravil občerstvení a myslím si, že si to všichni dnešní den parádně užívají. Cesta probíhá celku složitě, protože ulítla jedna šlapka, musel se opravovat, plus že bylo doplňování tekutin cestou. No, teď si tady odpočineme a vyrazíme dál směrem na Bohdalovice a Tanvald. Vychladíme torpéda a pak pojedeme dál. V Tanvaldě u kostela je cíl a tam bude defile a tam to všechno zakončíme. Na počest Járy Cimrmana. Tak jo! Jo! Cíl! Tak zatímco tady je velmi čilý a živý ruch, prodávají se balónky pro charitativní akci, hraje se, zpívá se, proběhla tady zkouška, program pro děti a máme tajné informace, že cyklisti jsou na cestě a blíží se sem spanilá jízda. Má krásně pruhované tričko, protože jde až do bod z prstalhoty, což je taková dubová specialita. Za ním opět na vysokou. Další místo toho takzvaný bezpečný. Přijete si opět hlavní pruhy, který to slouží rukávem protažený až do bod a hraje, hraje píseň. První republika je tady, klaxony projíždějí, nádherné stroje přátelé, 1912, 1913, a tady roční narození 1914. Nazdar. Dneska jsme tu v Tanvaldu už po 12. A já si uvědomuju, že když se založí tradice,
tak se v ní musí pokračovat a ona je stále lepší a lepší. Letos na těch kolech jelo prej asi 53 lidí, myslím na těch historických kolech, a byla tam báječná nálada, jak mi říkali účastníci. A já se sem taky vždycky těším, nejen na představení, ale i na tohle shromáždění u kostela. A pánbu nás má rád, protože vždycky byl hezký počas. Cyklojízda dopadla jako každý rok úplně nádherně. Už jak říkal Marek Hotovec, jedna utržená šlapka, 3 proražené gumy. Ale v tom počtu těch cyklistů, který jeli, tak to je zcela zanedbatelné množství. Počasí, no to není k tomu, co dodáte, prostě jako každý rok, tak už to máme objednaný. Jára nám to ze zhora hlídá, tak myslím, že to je všechno skvělý. Cyklostezka vede z Navarova, to je vlastně katastr Zlatý Olešnice a vede přes Zlatou Olešnici na Vrcha, do Bohdalovic, do Tanvaldu, z Tanvaldu vede na Protrženou přehradu, na Vlašský hřeben a vlastně na hranici s Polskem do Jizerky a do Orle. No, bylo to tak, že jsme tady naplánovali nějakou cyklostezku a prostě jsme ji navrhli, že by mohla jet z Návarova tady tím naším údolím podle Kamenice a aby to projelo vlastně jakoby podstatnou část mikroregionu přes Tanvald. A tím, že jsme ji někde museli ukončit, tak jsme ji ukončili na Orle s tím, že Jara Cimrman tam odsaď odešel. Takže není to kruh, ale je to přímá linka, což je možná trošku zajímavé, to je většina cyklostezek, většinou jsou okruhový nebo se někam napojujou, no, tady to je horší. Přibližně 30 km vede a je tam docela velké převýšení, ale jsme na horách. My jsme vybrali pro tuto spanilou jízdu takovou tu nejhezčí část, takovou nejpohodovější, protože to vede mezi lukama, mezi rozkvětlejma stromama, keřema, mezi kravičkama, krásnou přírodou. Já jsem rád, že všech 12 obcí mikroregionu Tanvaldsko podpořilo tuhle akci. Je fakt, že přes všechny ty obce to nevede, ale my jsme našli vždycky víc věcí, které nás spojují, než které to rozdělují. Tak bych neřekl, že to rozděluje nebo protíná, ale naopak, že to spojuje ten mikroregion. Tak jsem rád, že jsme se vždycky dohodli a že doufám, že i ten 13. ročník bude v pohodě. Tak my jsme se za Harachov zúčastnili jako zástupci mikroregionu Tanvaldsko jako každý rok a musím říct, že ta akce je rok od roku lepší a moc se nám líbí. A co by Cimrman řekl na tu naši cyklostezku? No pochopitelně by to chválil a zúčastnil by se na nějakém svém, myslím, elektrokole. On byl prostě zakladatelem myšlenky elektrokola. Zaspívali jsme 3 písničky a bylo to Zapadání, Hymna Jizerských hor a Lidovku o Jizerských horách. My jsme školní sbor gymnázia Tanvald a rádi se někde potkáme, třeba na nějaký další akci. Úsměvem na líci tři strýci pronesou zdravici, kterou mají v palici. No zdravici, já za divadlo Jary Cimrmana bych chtěl vyjádřit, jak jsme rádi, že se potvrzuje to, že když má člověk výdrž, tak vytvoří tradici. My už jsme tady po 12. a pokaždé je to lepší a lepší. Krásné odpoledne, tak já nevím, jestli to mám v palici, ale jsem rád, že jsme založili takhle krásnou tradici. Já vítám všichni kanadějáky a prosím pana Kozáka, aby mi to řekl, jak to mám říct. Když vás všechny vidím, tak tady každé zbytečné slovo je zbytečné. Tolik historických kol odjelo z Návarova, tak to nás opravdu všechny překvapilo. Protože to byl skutečně velký průvod krásných historických kol. Nakonec viděli jste tady, co všechno tady projelo. To proběhla zdravice pánů starostů Smržovky Tanvaldu a pana Svěráka, vystoupení dětských pěveckých sborů z Tanvaldské hudebky. To tady všechno je v programu, to můžu zbalit, protože by se zdublovalo, kdybych to ukazoval, ještě o tom říkal. A bylo tam defilé spanilých cyklistů na historických kolech.
19. století. Samozřejmě smysl je takový, abychom vzpomenuli na Járu Cimrmana, na jeho všechny pokrokové myšlenky a samozřejmě cíl. Cíl, aby tady z mikroregionu všichni občané a lidé měli se čím bavit a měli prostě krásně strávené odpoledne, respektive dvě odpoledne, a já si myslím, že se to daří. Už jsme to říkali, prostě není ročníku, kdyby nám nepřálo počasí a prostě všechno funguje úplně luxusně a letošní rok vypadá, že bude ve všem úplně historicky nejlepší. Jak v počtu kol, tak v počtu lidí, tak v počtu všeho možného. U Čápa jsme zpívali se sborem Sedmihlásek a tady s místním sborem Zušky. My jsme Oveje Dixie z Liberce. To je Dixielandová kapela, která je složená ze členů orchestru Vladimíra Janského. Tuto zkrátka OVJ je orchestr Vladimíra Janského. Vy tady vystupujete pravidelně na téhle akci? Na této akci tuším 8 až 10 let už. A co tady tak většinou jako zahrajete? Co všechno tady mají možnost posluchači slyšet? Dnes vystupujeme se skupením Dixieland a to je žánr, který je charakteristický. Tradicionál, swing, takový začátky toho jazzu a tenhle ten repertoár, který se sem těm pořadatelům náramně hodí, takže s ním vždycky vystupujeme tady. My jsme středisko volného času v Tanvaldě a máme tady dílničky pro děti. Děti si malují keramiku, mají tady motýlky, mašinky z keramiky nebo dřevěné výřezy, obrázky. Můžou si ušít tulipánek z textilních materiálů anebo udělat vlastní placku. Jsme artistická skupina Mistrál a jsme z Liberce. A co jste to tady předvedli dneska? Předvedli jsme moderní cirkus, artisty, akrobaty, fakíra, no a v druhé části se ještě předvedem hodně. Jsou to dva soubory naše, ty nejmenší, ty se jmenují Hlásky, ten druhý se jmenuje Melodie, to je takový ten střední. No a protože to je svěrák, že jo, tak budou zpívat ty písničky od něj taky. Vybíráme sbírku dneska pro Vojtu, balonky štěstí s přáním do nebe. Vybíráme to pro Vojtu proto, aby se měl líp a mohl si dopřát hypoterapii, jízdu na koti a další věci. On je odsud, Vojta? Vojta je odsud, je mu 9 let a bydlí v Tanvaldě. Jak to teda bude probíhat s těma balonkama? Vítěžek bude předán Vojtovi v průběhu tohoto týdne na městském úřadě jeho rodičům a včera se vybralo u Čápa 12 137 korun. Uvidíme, jak budeme úspěšní dneska v Tanvaldě. Budou se vypouštět ve 13 hodin, je první vypouštění, pak další bude po druhé hodině a zhruba okolo třetí bude poslední vypouštění. Kdo samozřejmě si balonek chce nechat, může si ho nechat, kdo ne, tak ho sama vypustí do nebe. S myšlenkou přišel Vlastík Plecháč, majitel penzionu hotelu u Čápa, areál Příchovice. Společně jsme se do toho pustili a tuto akci přidali, protože jsme čekali, že na Járu Cimrmana na celé slavnosti přijdou lidi s velkým srdcem a podpoří tuto charitativní akci v co největším měřítku. Doufám, že dnes doplníme včerejší částku o další finanční obnos, minimálně podobný jako včera.
celebration of Rennie's video, Stibble's video.